Zabýváte se prodejem nebo instalací LED osvětlení? Jste elektrikář, interiérové studio, výrobce nábytku nebo vaše podnikání jinak souvisí s LED osvětlením? Nabízíme vám možnost velkoobchodní spolupráce. Naše společnost se zabývá prodejem a distribucí LED osvětlení již více než 10 let a za tu dobu jsme si vybudovali stabilní pozici na trhu s LED produkty. Důkazem toho jsou tisíce spokojených zákazníků a odběratelů v celé EU. Neustále sledujeme vývoj ve světě LED technologií, rozšiřujeme náš sortiment a nabízíme vám pouze ty nejkvalitnější a nejmodernější výrobky. Jsme přímými dovozci a spolupracujeme s desítkami výrobců z celého světa, které pečlivě vybíráme a všechny výrobky testujeme. Díky tomu můžeme garantovat kvalitu našich výrobků. Pro náročné klienty můžeme přímo s výrobci domluvit různé nestandardní požadavky. Spoluprací s námi získáte individuální přístup ke každému zákazníkovi, expedici zboží, které je skladem do 24 hodin, bezpečné a rychlé doručení kurýrem, vyřizování nestandardních objednávek, snadný nákup přes e-shop, poradenství v oblasti LED produktů, výhodné cenové podmínky. Více na www.ledprodukt.cz. Děkujeme a těšíme se na vás v dalším videu.